Ahoj, já jsem Woody a jsem ambasadorem Koloshopu a dneska bych vám pověděl pár slov o nových botách značky Dynafit pro letošní rok, a sice je to typ DNA Ultra. Ultra proto, protože je zaměřený víc na delší trasy a hned na první dojem je to jasné, jak vidíte, je velmi, velmi odpružený, nebo řekněme, je to nejodpruženější bota od Dynafitu. Drop u této boty výrobce udává 8 mm a udává teda to maximální tlumení. Další základní vlastností této boty je možná zajímavá váha, která je 280 gramů, což by člověk nečekal. To znamená, že se to řadí mezi ty lehčí boty. Podíváme se na inovace, které teda Dynafit provedl na svých botách. Od zhora vezměme-li to, tak hned mě zaujal takzvaný Double Quick Lacing systém, kdy teda botu stahujete pomocí těchto dvou šňůrek a je to naprosto jednoduchý. Tak to botu utáhnu a pomocí tady toho čepu zase ji můžu povolit. Je to super inovace, za kterou dávám jednoznačně palec nahoru, protože tím pádem si botu můžete libovolně v průběhu teda běhu povolovat a zase přitahovat. Běžec konkrétně třeba jako já to velmi ocení, protože když stoupám do nějakého prudkého delšího stoupání, tak mám raději botu volnější. Naopak přijde-li klesání, strmé, technické, kořeny, kameny, tak preferuji boty velmi pevně utažené, aby tam noha, že jo, nekvrdlala, nelítala a zbytečně se teda aby se zbytečně v té botě teda neodírala. Další věcí, kterou teda, která hned oku neujde, je tento ponožkovitý nebo tento límečkovitý vlez do boty. Zase za mě velmi, velmi praktická věc, která zabraňuje, že jo, aby teda vpadával ten drobný bordílek trailový do bot v průběhu teda běhu. Zabraňuje to teda kamínkům, jehličí, klacíkům a tak dále a tak dále. Částečně to zabraňuje samozřejmě i sněhu vpadávání do boty. Nicméně samozřejmě pohybujete-li se v terénu, pokotníky, nadkotníky, že jo? To znamená nadkotníky ve sněhu, nemůžete si myslet, že to zabrání prostě veškerému napadání sněhu a co všechno ten sníh sebou nese do boty. Trošku to samozřejmě stěžuje, jo, ten vstup do té boty, což ale zase napovídá, že teda ta bota krásně sedí, to znamená obepne krásně v celé své dílce a šířce, obepíná to chodidlo. Takže noha v této botě velmi příjemně a těsně sedí. Není to tak, že byste museli botu extra různě dotahovat, jako jsem to zažil u mnoha bot předchozích, které jsem používal. Tady ta bota úžasně, úžasně sedí. Další věcí, kterou jsem si všimnul, je tady vevnitř takový páseček. A ten má, na to tam, jestli se to, ono to asi nepůjde úplně vidět, ale je tady takový páseček, který má protiskluzový povrch. Všimnul jsem si toho vlastně až dneska,
po běhu. A předpokládám, že hlavním úkolem tohoto pásičku je, aby teda zase se v tom ta pata jako nezvedala, aby tam nekvrdlala. Jo? Další praktická věc, zabraňuje to teda zase oděrkům na té patě, že jo? Tam, kde se upíná na tu patu ta achillova pata, achillova šlacha, jsem myslel. A zase to zlepšuje to tu stabilitu chodidla v té botě. Na botě zůstal od Dynafitu tento zadní páseček, který vlastně stahuje tu část nad patou. U předchozích bot jsem s tím nebyl úplně spokojen. Asi z toho důvodu, že tam ten páseček byl příliš utažený a ta bota byla příliš jako uzavřená tím. A strašně mi to odíralo tu achilovku. Tady zatím jsem s tím problém neměl a vypadá to, že to tady slouží účelu a tu botu, respektive teda jsem měl na mysli nohu, to chodidlo to zase zpevňuje. Svrchní materiál boty. Svrchní materiál boty udává výrobce, že je waterproof. Do jisté míry určitě waterproof bude, nicméně budete-li se pohybovat delší dobu v jarním sněhu, v dešti a tak dále, tak rozhodně waterproof určitě nebude, protože ta voda se tam zkrátka protlačí a nebo zkrátka vám to tam napadá horem, že jo, ta vlhkost. Nicméně dost vlhkosti to udrží a sám jsem si to už otestoval, když jsem v tom běhal na ledu, na sněhu v Alpách, tak můžu říct, že s tím velký problém opravdu nebyl. A máme se teda k mezipodešvi. Jak vidíte, teda tlumená nebo nejtlumenější bota od Dynafitu s dropem 8 mm, což si myslím, že je pro trailový běh tak akorát. Víc pro mě osobně už je špatně, vzhledem k tomu, že při strmém zbíhání v technickém terénu nemůžu pořádně dopadat na špičku, na tu přední část toho chodidla a ta pata se mi tam začíná plést. Jo. Takže za mě 8 mm je ještě jako OK, co už je víc, pro mě osobně nefunguje. Mezipodešev je vyrobená z pěny Speed Plus, což předpokládám, že by mělo zapříčinit lepší odezvu té boty do rychlosti, to znamená pro lepší odraz. Ano, aby si v podstatě teda ta bota měla větší odezvu a takzvaně vás víc jako odpružila, jo? Aby teda se zrychlil ten běh. Myslím si, že jednoznačně je tam posun opět oproti předchozím botám, protože mi přijde, že ta bota teda tu odezvu rozhodně má. Je tuší, o dost citelně tuší než předchozí, jo? Ten typ. Nicméně je pořád velmi, velmi pohodlná a v nějakým hardkorovém seběhu parádně se ovládají ty boty. Jo? Takže za mě skvělý. No poslední věcí je podrážka. Podrážka je velmi důležitá věc a tak nějak předurčuje celou životnost té boty, protože jakmile se vám to začne někde dole trhat, odlepovat, začne se vám to někde zachytávat, začne vám do toho líst binec a s botou je amen. Velmi, velmi vysoko hodnotím, že Dynafit používá jeden kus gumy pro celou podrážku, to znamená jeden výstřižek, žádné segmenty, které se dost často vidí u ostatních výrobců, ale je to jeden kus. Protože zase, jak jsem říkal teda předtím,
tím pádem se to nikde tady uprostřed prostě nezačíná odlupovat. Když už, tak prostě se to začne odlupovat a je to celý, ale u předchozích bod jsem se s tím nesetkal, takže za mě super. Opět teda Dynafit použil Vibram, který teda na většině povrchů je perfektní. Pochopitelně, já nevím, kombinace deště a vápence, třeba že jo, v Alpách, je prostě špatná pro jakoukoliv podrážku a stává se z toho okamžitě tobogán a na tom klouže zkrátka všechno. Nicméně, moje osobní zkušenost za těch pár tréninků, který jsem s tím absolvoval, super. Drží to prostě na vápně, na žule, na pískovci, drží to na kořenech, drží to na štěrku, drží to prostě skvěle. Jedinou výtkou, kterou mám vůči těmto botám, je hloubka dezénu. To znamená výška těchto špuntů. Výrobce udává 3,5 mm, s metrem jsem to nepřeměřoval, nicméně moje osobní zkušenost zatím je taková, že na podmáčených loukách, na podmáčených trailech, kde se nachází takovýto lepivý, mazlavý blátíčko, se z těch bot stávají poměrně dobrý brusle. Jo. A myslím si, že to je způsobený tím, že ty špunty jsou za A trošku víc od sebe a hlavně jsou prostě plytký. Tím pádem ta trakce na takovýmhle terénu, mokrá tráva nebo podmočená tráva, je prostě horší. Ano, je to diskutabilní, jestli zkrátka jakoby udělat prostě drapáky, že jo? Protože potom samozřejmě člověk běží po pevnějších cestách v létě, traily bývají dost často vysušený. Jo, otázka je, jestli teda ten dezen jako prohloubit nebo ne. Za mě by podle mě ještě 2 mm navíc, řekněme třeba 5 mm, by vůbec nevadilo ani běhu na suchu, ani běhu na mokru, no, nebo na podmáčeném terénu. No, boty testuju pořád, denně v nich běhám a vůbec si boty nešetřím, naopak dostávají prostě, jak se tak říká, záhůl ode mě. DNA Ultra mohu vřele doporučit všem do veškerého terénu. Zatím jsem s tím byl opravdu na ledu, na sněhu, bláto, šutry, kořeny, všude. V Alpách trénuji nejčastěji v poslední době a jsem nadšený, byť jsem si objednal o půl čísla větší, než bych měl mít, tak i tak ty boty mi skvěle fungují a moc mě baví, že teda konečně mám tu požadovanou stabilitu a botu, která mi teda perfektně sedí. V botě neškobrtám, i když mám teda tady víc prostoru ve špičce, přesto neklopítám. Prostě nezakopávám, je to skvělý. Tak jo, takže užívejte běhání a zase někdy. Mějte se. Ahoj.